Krásné dobré ráno ze zahrádky tady. Každý den tady vyrazí nějaký nový květ, jo, nový lístek. Já vlastně jenom pozoruju, co všechno tady vyrazí. Je to opravdu nádherná zahrada. Krásná a je úžasný v ní být. A jo. Každý den, jo, tady jsou tulipány. Tady se tulipány. Tak, přátelé, krásný den. Dneska bych chtěl promluvit o hrátkách z myslí, jak se dá hrát z mysli a se slovíčkama, protože bych rád představil, jak vlastně některý lidi tomu opravdu úplně podlehnou a některý lidi i podlehnou tomu, že sválně hrajou tu hru se slovíčkama, aby ty druhý podlehli. Jo, protože jsem se včera zúčastnil tady v Katovech, byl protest proti NATO a Evropské unie a takovýhle jako různým věcem, vlastně názor je stejný, byl tam pan profesor Skála, kterého občas poslouchám na internetu a líbí se mi jeho projev. Jo, ale ostatní... Já mám v životě opravdu štěstí. Mě život šoupnul do takových různých situací a dal mi jednu úžasnou vlastnost. Nenápadnost. O mě si lidi, když mě vidí jen tak jako, tak si mě rovnou zařadí. Takže pan generál Hynek Blažko si mě nepamatoval. A já jsem za to rád, protože jsem zase mohl vidět, jak se ty situace furt opakujou. Jak se přede mnou pan generál naposledy, když jsem ho viděl, jak byl v armádě, tak se tam taky jako přijeli autobusem, hezky napapali se, jako on mě to tak jako blblblbl a odjel a nezměnil nic, i když byl velitel celých společných sil v té době. A já tam burcoval, nebo burcovali jsme prostě stop Afghánistán a takovýhle. Ne, tyhle lidi to zařizovali. Tyhle lidi to zařizovali a ten pan plukovník z toho, nebo generál, že, z toho měl už tenkrát třeba 100 tisíc. A já jsem podal výpověď a šel jsem v podstatě na buben, jako, a procházíte tím životem úplně někde na dně. A pak ho tady sedíte jako, vidíte jako europoslance, který bere 300 tisíc každý měsíc prostě. A zase se hezky napapal, takhle utřel a řekl, že nemůžeme hned vystoupit, že to je proces, blá, blá, blá. Tady v té republice je to smutný a je mi ousko, hlavně z toho, jak neustále lidi klamou druhý lidi. Jak jim berou tu důvěru, tu, opravdu tu naději, já už jsem to viděl za covidu, jak se tam rvali na ty pódia lidi, kterým vůbec nešlo o ty lidi dole, řvali na ně. Když jsem tam tenkrát tu Petru Redovou, jsem jí říkal, pojďme se domluvit, oba jsme kolegové zdravotníci, pojďme se domluvit, co tím lidem řekneme. Vůbec se mnou nechtěla bavit, nazdar, jdu, prostě já už tady mám svůj plán. No tak teď se ty plány ukazujou. Teď se ty plány rozprostřely a co? Je to rozparcelovaný a lidem se bere ta poslední důvěra lidem, kterým ještě věřili. Opravdu je to svým způsobem biblická doba, která jako jde do dřeně, do jádra, do merita každý duše. A nelze už předstírat a uhnout a dělat to pokrytecky a jako jenom napůl, jako jo, tady vám něco slíbím, ale pak to neudělám. Tady vám něco slíbím, vemu si za to peníze, ale pak proto nebudu hlasovat. Už to nejde prostě, už to nejde dál, nejde to dál prostě posunout. A pro mě třeba se na to nejde už ani koukat. Prostě nejde, jako ty tlučhubové, kteří se tam postaví a blá, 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 blá. A chudáci, opravdu chudáci. Obyčejní lidé, kteří tam sedí a doufají, že potom blá, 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 přijde aspoň věta, která je potěší. Aspoň věta, protože oni už i leckdy ví, že chodí za někým, kdo jim nic nezmůže, nic s tím neudělá. Oni už si tam jdou jenom pro tu hezkou větu. A víte, co je nejúžasnější? Jak se pozná ta pravda, která, když říkáte čistou pravdu ze srdce, tak ona jde, ty věty se krásně skládají, můžete se tady prostě z toho všimnout, když vám něco říkám, tak to prostě rovnou jde. Nemusím hledat ty slova,
Ale kdybych fabuloval a lhal a hrál, tak musím ty slovíčka hledat, konstruovat ty věty, že jo? A pak je z toho opravdu to bla, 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 který takhle někde furt jako posloucháme. A nic se nezmění, nic se neposune, protože lidi ve skutečných výkonných mocích jsou pokrytci a naučili se hrát se slovíčka z myslí, proto aby nám obludili tu mysl a pak tam stejně, tam ani nejsou v tom Europarlamentu, nebo hlasují prostě stejně proti nám, jo, mění strany, jak se jim to hodí, prostě v klidu odejdete z armády s nějakou rentou a přejdete do jiné organizace, kde vám zase jede renta. Přitom už té armádě ten člověk mohl vykonat obrovský množství, mohl rozhodnout změny, které by se už dneska měnily. Dovedete si představit, kdyby indiánská stezka, kdyby jí někdo dal 300 tisíc měsíčně všem těm lidem. Jak by to fungovalo, jak by se kolik dětí by se tam vystřídalo a kolik věcí by se z těch peněz mohlo uskutečnit? Jak kreativní energie by se dostala? Ne, zatím to cpeme tudy do těchto sfér, kde to mizí jako v černých dírách. Jo. A tam začíná ten příběh s tou slovní hrou, jo? Nebo s hrou z myslí, protože hra mysle a informace je opravdu něco, co mě fascinuje už od dětství. Já cítím věci, jo? Ale zároveň máte i mysl. Všichni z nás máme mysl a můžeme si s ní hrát. Mysl se hraje s informacema, hodnotí, posuzuje, je tam nějaký soudce. Jo, a tak dále, takže to trošku všichni známe. Takže mi dovolte vyprávět příběh, který je prostě úplně bizarní a zároveň jako naznačuje, jak my vlastně opravdu nevíme a že z toho, jak nevíme, bychom měli vycházet. Protože pokud vždycky vycházíme z nějaký chybný premisy, z nějakého chybného, jako z chybných informací, tak se vždycky dostaneme do nějaký teorie, která je prostě podivná a pak nevíme, jak dál, jo? Tak příběh stromatolitu. Stromatolity byly taková jako živočišná forma, která žila v oceánech hluboko před dávnými časy. Jsou to opravdu miliony let. Jo, a ty stromatolity byly zvláštní takovou jako formou, která vypouštěla jako svůj odpadový produkt kyslík. Jo, kyslík. V té době nic nežilo na kyslíku jako dneska. Dneska ta energie hlavní je pro život čerpána z toho kyslíku. A v té době těch stromatolitů to tomu tak nebylo. Jo? A ty stromatolity vypouštěly kyslík jako svůj odpadní produkt. Jenže těch stromatolitů bylo pořád víc a víc a víc a víc. A víc i toho odpadu, který byl toxický pro ostatní život. Jo? Teď si představte, ty stromatolity by se mohly sejít jako my třeba a říct si. Přemnožili jsme se, je nás moc a z důvodu našeho přemnožení začínáme zabíjet své okolí. A zabijíme i okolí a za nakonec jako se zdá, že zabijíme i sami sebe, protože pro nás je ten kyslík též toxický. Jo, a to by znamenalo, že by měli nějaký morální kodex, uvědomovali by si souvislosti toho, co dělají a tak dále, jo. Aby se takhle mohli sejít a aby tohle mohli říct, že jo. A museli by být stejně jako my nevědomí, co k čemu vede, jo. Oni to samozřejmě neudělali, ty stromatolity, že jo. Dál vypouštěli ten kyslík a dál zvětšovali svoji produkci. Až se stala jedna věc, že takzvaně porušili to, čemu my říkáme rovnováha. Jo? Protože indiáni, že jo, z určitého kmene, myslím, že Hopiové právě jako řekli, že naše doma je doba Kojanisacky, jako doba nerovnováhy. Jo? A můžeme to vidět i na těch náměstích, jak se střídají různě na těch náměstích, přesně ta nerovnováha těch názorů a úplně v opačné straně se tam hádají. Jako. O stejné věci, že na tom náměstí ten střed je tý vody, že jo. Akorát v těch různých rohech se střídají ty různý názory. Jo, tak tyhle ty stromatolity to neudělali, prošli tím věkem nerovnováhy, rozhodili to celý a vlastně po celé planetě se zvýšila dostrapidně množství kyslíku. Veškerý současný život svým způsobem se musel přeměnit. Stromatolity skončily a život začal fungovat na kyslíku. A dneska veškerá životní forma
nebo o tak 97% životních forem, že jsou i anaerobní, že jo, organismy bez kyslíku, jo, který jedou, tak vlastně potřebuje kyslík. A kyslík je tím hnacím motorem, tou hnací látkou, která posunuje ten život dál. Rozumíme si, co chci říct. Že my nikdy nevíme, co k čemu prostě vede. A nechci tady obhajovat, prostě chci jenom říct, jak je tam mysl úplně, jak se s ní dá hrát, jo, protože teď třeba můžu přijít a vytvořit propagandu, politickou stranu a začít lidem tvrdit, že uvolnění všech prostě tady různých chemických látek, který jako lidi uvolňujeme, tak vede prostě k tomu, že my tady pardon, připravujeme a přeměňujeme tu životní formu nebo ty životní prvky pro jinou životní formu, která bude třeba víc, jako, jo, jak si dělal ten dokumentarista ze srandu z ropáků, že, jo, že je to novej druh, prostě, který jako saje z těch nebo žije z těch odpadních jako rour prostě někde na té ropě a na těch ropných produktech. Jo, rozumíme si, jak je to zvláštní pracovat s různým druhem informací. Jo, to znamená, že my nevíme, jestli to tady prostě nemáme svým způsobem poslat do kopru úplně. Aby jsme připravili prostředí pro jiný druh nebo života, který bude třeba fungovat na jiným druhu jako látek. Jo, nebo zase prostě můžeme úplně přehnat ten Green Deal, jo, a zase prostě úplně opačně, jako si tady prostě hrát s věcma. Jo, vždycky záleží, jaký informace si vezmete a co vytvoříte prostě. A to je ta mysl. Ta mysl je schopná jít klidně i proti svému vlastnímu tělu. Mysl si dokáže, nebo dokážete si s myslí hrát tak, že přijměte názory, který vás třeba postupně donutí k tomu, že druhý lidi zavřete do koncentračního tábora a splinofikujete a budete si myslet, budete bytostně přesvědčen o tom, že vykonáváte správnou věc. To je šílenství. Ale je to furt jenom ta hra mysli, která je iracionální a je jako několika poschodovej chrám, má různý úrovně, můžete tam procházet, můžou to být místnosti úplného klamu, můžou to být místnosti zrcadel, kde se věci zvětšujou, zmenšujou, kde na vás víc působí, rozumíme si, jo? A když pro tom pracujete třeba jako já, chvíli máte možnost vidět psychiatrickou léčebnu, jo? A vidíte ty různý jako různý úhly pohledu na svět a jak ta mysl je dokáže tlačit úplně na toho člověka, přesvědčit ho a odtrhnout ho od toho srdce, od toho životního proudu, tak si potom i víc uvědomujete, co se tady děje v té společnosti. Jak působí různý tmáři, který přichází s různými novými náboženstvími, jo, jak se střídají ve věkách různý izmy, který přicházejí s různým návodem na to, jak žít a zároveň také přicházejí s tím, že ty druhý, podle kterých se jakože jinak, tak podle, že to je špatný. A pak vznikají ty ta nekonečnost té pravdy se rozštěpí a každý drží kousek té pravdy a nechápe, že druhý drží druhý kousek té pravdy a jsou schopní si vzít vlastní život. No jo, ale jak se vyznat v tom světě, když ta mysl nás může takhle mást, když ta mysl klidně může vytvořit obraz, který není vidět, který je nereálný nebo který je jiný, jak se vyznat a jak se v životě vlastně tedy vůbec rozhodovat, mám tedy být šetrný k přírodě, nebo být jako stromatolit, že jo, rozumíme si, jo, jako co my vlastně vůbec víme a víme vůbec něco? A to je zajímavý, protože tohle ta doba přináší. Ta doba přináší tolik paradoxů, že už se té mysli nedá vůbec věřit. Vůbec. Protože bychom za prvý byli pořád jenom zklamaný s tím, kdo nám vždycky někdo za nás jako slíbí, že bude čestný a tak, a pak sledujeme, jak se různě propojí, vytvoří nový koalice z lidí, který nám tady brali svobodu, jo, a najednou se budou tvářit, že nám jí dají, že jo, protože před volbama a všichni touží jako ukrojit si prostě kus, jako jo. Jo, prostě jak se vyznat, jak činit rozhodnutí, tak je to jako v pohádce.
V pohádce totiž, tam většinou to ukazujou tak, že té mysli se můžou představit různý strašidla, propasti a různý klamy, že ta princezna není ta princezna. Že to byla nastrčená jiná princezna, rozumíme si? To je furt náznak té hry, té mysli, která na nás působí a vytváří ty klamy. A co ten princ prostě musí, nebo ta postava v té pohádce, co musí učinit? Vždy. Věřit svému srdci. To neklame. Cítit, rozvinout vlastní cit, který leckdy jde třeba i proti té mysli. Cit. Srdce, cit. Protože to srdce, to nás opravdu vede. Jo? A už to svým způsobem naznačil ten Sokrates, jo? Kdy řekl, vím, že nic nevím. Tady se to píšnek. To píšnek. Jo, vím, že nic nevím. Jo, takže vy opravdu nic nevíte a proto otevíráte ten buddhistický volný prostor, kde je vše možné. Nevytváříte tou myslí žádnou bariéru, žádnou překážku v tom prostoru té mysli, jo, aby opravdu jste byli otevřený jakýmukoliv rozhodnutí. A to je zajímavý. Jo, takže když nevíte, tak opravdu teprve potom může přijít ten cit. A pak už cítíte, jestli je vám příjemný podříznout někde nějaký strom. Nebo vyjet celý les, vyhladit ho. Pak cítíte a říkáte si, to není úplně jako dle mýho citu. Jo? Pak cítíte, jak se máte chovat k druhým lidem. Pak cítíte, jestli je pro vás příjemný pracovat ve fabrice, kde nemůžete třeba dýchat, máte alergie a nebaví vás to. Pak cítíte, jestli máte cit k druhému partnerovi a máte s ním být nebo ne. Už nepodléháte klamům. Takže já jsem včera cítil, že se z toho shromáždění mám sebrat a jít pryč, že mi bude radši velice příjemnější projít se tady tím večerem kolem těch rozkvětlých stromů a něco si namalovat a někoho třeba slovy potěšit, než sedět a koukat se na člověka, který celý život někde sedí pod nějakýma organizacema a jenom prostě přijímá peníze a říká hlouposti lidem. A my tomu věříme. Jo? Prostě cit. Opravdu si s náma může ta mysl hrát. Můžeme podlehnout tomu, že budeme chtít zachránit celou planetu a nakonec zjistíme, že ta planeta si dělala něco úplně jiného, co my jsme nemohli rozečíst, protože svým způsobem žijeme jepičí životy a nejsme schopní postřehnout všechny různé informace. Ale zároveň to zase nevede k tomu, že bychom tady prostě teď měli jít a vyhodit ledničku do přírody a říct si, tak, tu máš, ať se to tady posune do jiné životní formy. Ne, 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 jenom jsem vám chtěl říct, že my vůbec nevíme, jak to tady je a k čemu co vede. Vůbec. Vůbec. A proto by měla přijít pokora. Pokora, protože když máte potom pokoru, procházíte přírodou, tak jako můj praděda nebo různí lidi, kteří měli v sobě tuto pokoru a procházeli tou přírodou, tak okoukali ty vzory a pak v určitou chvíli ví, co mají udělat to, aby to bylo v souladu s tou přírodou. A nevytváří úplně podivné koncepty 15-minutových měst, umělého zateplení baráku a tak dále. Jo, nevytváří rychle šitou jehlou věci, které vlastně jako v souvislosti nejdou v souladu s lidským druhem a s tím, jaký příběh třeba tady tkáme. Jo, to jsou uměle narubované rychlé věci, které vznikají z nějaké politické potřeby a ta politická potřeba vznikala zase z důvodu vlastní moci, z vlastního obohacení a to je zase ten podivný egoismus, podivný pokřivený myšlení skrze mysl a to nás přivedlo tady, kde jsme, že si přestáváme věřit všichni mezi všema, že nerozumíme klimatickým změnám, které se dějou a furt se hádáme úplně z extrému do extrému, úplně.
Jo, jedním by teď nejradši sedli prostě do auta a driftovali a pálili pneumatiky a druhý by zase nejradši žili v jeskyni. V jeskyni a radši ani nedejchali a neprděli. Je to sválně, ta mysl nás sválně hází do obou extrémů. Jo, obou extrémů. A zase pravda a moudrost je v tom meritu, v tom středu. Jo, sluší to člověku, když prochází krajinou. A něco je jinak, když projíždí krajinou tankem. Rozumíme si? Tam je ten cit. Jo, prostě všichni to cítíme. Mně by se líbilo, kdyby jsme možná jako brali ty informace, co máme dělat, opravdu víc od těch dětí, který jsou nepředpojatý a ta mysl je ještě neovládla a oni neovládli, neochočili potom sami sebe skrze tu mysl, ale je tam ta intuitivnost, ta impulzivnost a hlavně opravdu oni nejsou zaujatí. Mají tu místnost toho myšlení opravdu otevřenou, nemají zandanou těma předmětama, aby už jako neviděli celou krásu. Jestli si rozumíme. Nevím, jestli jsem to dobře vysvětlil. Já prostě chtěl jsem říct, že mysl nás opravdu klame. A že potom můžeme podléhat různým názorovým systémům. A můžeme z těch názorových systémů propadat nějaké propagandě a leckdy i trudomyslnosti a nebo pocitu, že musíme všechny přesvědčit, aby měli stejný názor. Jo? Obojí jsou to chiméry a jsou to takové umělé hry, ve kterých bychom měli spatřit jistý náznak labirintu a labirintu té mysli, aby jsme nalezli ten ráj srdce. Ono v těch pohádkách a ty mystici v knihách a různí lidé, kteří propojili ty hemisféry, to pochopili tu hru a předávají nám ty různý znamení na té cestě. Už od Sokrata, po Da Vinciho, po Shakespeara, po Keplera třeba a další prostě podobný jako bytosti Junga, Freuda. Tyhle ty jako jedince, který zkoumali, bádali, hledali a uvědomovali si, že něco s náma hraje podivnou hru a že my opravdu máme mysl, která se může velice mýlit, která nám třeba může říkat, nechoď do té studené vody, nastydneš. A pak tam vylezete z té studené vody, celé tělo se prokrví a ba naopak nenastydnete a jste zdraví, protože jste věřili svému srdci. Takže hry mysli, hry kolem nás. Víte, mě se hrozně ulevilo, když jsem tam odsaď odešel a řekl jsem si, že vlastně jsem toho člověka tolik let neviděl a že ho zase tolik let nemusím vidět. A že je hezký, že se některé ty věci v té divadelní scéně na těch velkých jevišních prknech odehrávají vlastně pořád stejně, aby každý, kdo se narodí, novej, to mohl taky uvidět. Aby to nebylo jenom pro nás, pro ty, co už to viděli a pak to zmizí. Proto se ten příběh od Homéra, to je 5000 let zpátky, když si budete číst Ineas a Odysseu a válku trojskou, že jaký dvě věci, tak tam uvidíte stejné příběhy. Stejné. A to si myslím, že už by nám mělo něco naznačit. Přátelé, doufám, že jsem to dobře řekl, dobře vysvětlil. Až zase propadnete někdy nějakému extrémnímu názoru mysli, vzpomeňte si na ty stromatolity. Já se na ně často vzpomínám, protože když propadnu opravdu něčemu, že najednou ta mysl začne tlačit a já už chci něco tvrdit někomu, tak si vzpomenu, jak směšný sám sobě můžu být. Krásný den, přátelé. Ať se vám dobře daří. Ať vám váš srdce cit dobře v životě radí.